loadingu a nic to nedělá, tak nevím. Už. Ne, tak furt mi to taky laguje, to Vez prostě do to je... instance a uvidíš tam. Ne, to je nehratelný, ty vole. Až uvidíš instanci. To můžete se podívat, já tady teďka krásně takhle plachtím s tím Hunterem, jo. Ne, prostě tam levituju tadyhle před Dungem, je to dobrý, no, prdel, vole. Mám medic. Prostě létající Hunter, vole, tadyhle před Vez Dungem. Do instance. Aha. Já jsem chtěl vlít do instance a běžím kroz portál. Mě to za chvíli vyhodí, vole. To no, tak ne, tak jsem spadnul. Tak teď montuju, vole, kastím monta, vole. Trošku díl, než bych měl. Máte tady koho vzít místo mě? Co ten Anetea, jo, ten asi neposlouchá. On je stejně koukám v raidu. Rád, jak jim tam nemá, co Vorel? Vorele, co? Můžu to zkusit nalogovat? Zkus to místo mě, já to mám fakt nehratelný, jako, já jim poseru i to 15, jako. Ale běhám normálně, jako. Zajímavý, ale metr mi ukazuje 3600. Ne, to ten budeš priclej po nějakým lagu, jo, to bys se musel relognout, jo, já zkusím relognout, teda, ještě. Tak ještě zkusím vypnout to zapalovko, nebo to udělám rovnou, asi nejrychlejší. Tam nestabilní jak kráva, no to je prostě, no tak teď mi to zase žije, ale... Ale to je skočilo, ne? Vezměte Vorla, jo? Já vám to leftnu, jo, a vezměte Vorla. Nemůžeš vlezt v instance aspoň, já podívám. Jo, počkej, Dave, Ne, já jenom... Já počkám, až relogneš a... Darve. Co? Vlezt do ty instance. Já nejsem v instanci. No proto ti říkaj, tam vlezeš. Proč? Aby jsme viděli, jestli to laguje v instance, jsou zase teď já to vidím venku, že tady laguju, vole, že castím ale tam 20 vteřin. Ano, venku jo, ale v instance je zase na jiných těch server. No vzhledem k tomu, že jsem vylezl z Garzonky a mám úplně tu úplně jedno Garzonka, ale laguje taky někdy, to je úplně v kůl. Zkus tam líst, uvidíš. Jestli se mi to loadne teda, jako jo. Ještě čekám. No, já tam ještě nejsem. Ještě? Mám to na streamu, můžete se podívat, co jak... A jo, my počkáme, když ti to nepůjde, tak ti to nepůjde, já neříkám, že ne, ale možná zkusit. Teď už mám 482, no to už je jakž takž, jako... Bylo to spadne. Svobod. Jinak běhám normálně, že jo. Já ještě čekám, no. My počkáme. Vydrží sám pan Bong. To dostal AIDS z toho teda. Jo, kdybych mohl smysl to... Už mi to padá, tohle tance, to je dobrý. No, protože mě to nikdo neposlouchá. Jirolog, ne, já budu čekat tři instanci. Jirolog, ne, já budu to vidět. A tak on už logoval, ne? Mu to spadlo, nebo to říkal, nebo ne? Ne, já jsem to vypnul úplně, jsem to no forsil. No však jo, taky že jo. Protože to máš zprůměrovaný. Protože to máš zprůměrovaný ty čísla. Mně už to padá. Malu. Vlastně že jo. Protože jsi to vypnul a zapnul. Stejně jako já. Jsem říkal, vyhoďte mi, vezměte Vorla, jako to nemá cenu. A? Už se mi to loudlo? No a jak to běží? Ty běžíš do zdi. Neběžíš do zdi. Já jsem teďko montnul. Jo, teď jsem odnul. Tak je to dobrý, ne? Jo, to je dobrý. Je to, jestli to je teďko dobrý, no, tak jako nevím. Ok, ready check a jdem. Garantuju ti, že za chvíli umřu. No, ne, je to pak. Je to 16, to nějak umletí. Tak dám tam půl, takhle. Tak uvidíte to, jako co... Ráďa se může bavit tím, jak mi to tady krásně laguje. No, vložte to tam. Ale... Tak já jdu zatím hodit pana Bobíka. Bobíka. Že jste to pustili na 2 sekundách? Na 1, na 0. Možná máš ještě pořád, kdo kteří mluví ten. No běž, tady jo. Seš, kde seš? To je teda tance je teda solidní, jako. A tak ty mluvíš normálně Elizovi, tak právě. Tak bys to mohl nabírat. Aha. Po chvilku čekám, než se něco stane.
Můžete se podívat, jak to má nádherný, ale já se můžu podívat, jak se mi to dobře hraje. Je to furt laguje nebo ne? Mě to ty říkám, laguje. Furt mě to laguje, ale... A je jedno, hraj, nemám na vybranu. Tak z toho bude 15 a nabere mi pojď. Mě už se to lepší. Mě už se to asi lepší. To já na Harbaronovej umřu, to říkám na rovinu. Pičo, a to jsem chtěl dneska oběhat Argus, bo. Jako udělat si tam ty questy. Bo. Ty vole. Se nedává. Chceš? Mě to svítí všechny spely, jo. Tak mu říct, když budeš půlhor velký. Nebudu půlhor velký. Já mám problém. Problém s tím, že to, že... To je teď úplně seklý, vole. Můžu pomačkat všechno, vole. Všechno můžu rozsvítit, hele. Krásně bude všechno svítit. Co ještě rozsvítíme? Freezing trapu, interrupt, exileračku, no. No jako ty to dáváš, jako reálně, jo, tam to dáváš, to řekneš, tak to uděláš. A, už se to trošku probralo. Jo, mě už... Mě tak, teď, mě, teď mě to použilo všechny ty spely, wow. Bomba, wow. Au. Kdyby jsi nestal tom bordelu, by to bylo dobrý. Tak já mám ty lepší, že jo, takže... Já tady můžu udělat něco a čekat, co se stane, víš? Je to hezký, no. Takže asi takhle. Je tam nějaký ty... Já jsem říkal, že vole, že já nejsem ani na tu patnáctku, vole. Prostě... Jste mi lidi zvolil. Já jsem na tom taky blbě. Jár nám líbne. To doufám. Bílý fan v mozku. Já nevím, jak ti jde o Elízi, ale... Na tým spiku laguješ, ne? Cože? Tam nevím, jak... No, teď už ne asi. Ale lagoval jsem na to SKu ještě. Protože se mu něco stahovalo asi. Mně ne, já mám dobrý dneska celý čas. To je divný, mě laguješ. Vám ne? Vám ne, bude to targový nutí. Možná jo, nevím. Když to laguje, já může. Ale zbytko to, zbytek ne. Nemá problémy, víš, takže... Já slyším všechno normálně. Já jsem dostal res. A zkusím já něco. Já právě tebe trošku lagovat. No, ale to zkus pohnout. Tak trošku blbě robotíš malinko. Ne, ne, to, ne, to je nějaká kravina. Ne, mi to bylo tak strašně, ale já tam takový ty trošku robotí. Darve, to je nějaká kravina toho. Ale stream je nepohodě. Nějak... No Blizzardu. A takhle, ono mu asi běží dobře Ivovko, jenom. Já mám stream, já jsem samozřejmě v pohodě, jako jo, tady, no ty vole. Já můžu tady, můžu se snažit tady namačkat to, co si myslím, že se stane. No to já jsem na tom stejně, vole. Ale ono pak, když půl minuty koukáš na to, jak ti svítí tady 10 spelů, vole. No. Už jsem tam... Jo, healuje vůbec ten healer, mě připadá, že ne? No jasný, jo. Takže asi tak, no. Já to je v prdeli. Já jsem na to říkal, že jste měli vzít Vorla. Já nevím, no já bych to možná resetl a... Na já jsem na to říkal, počítal. Že máte vzít Vorla, že se máte. Ale to je úplně vysvět. Jedno, kdyby jsi nelakoval aspoň tenhle ten tank. Když umře tank na každém trši, tak... Ne, Selvet. To je jedno. Vezměte fakt Vorla a ukecejte někoho jiného, ať to skočí, protože jako... Já zkusím ještě... Jo, tady to je i vidět, jakože prostě mě to ukazuje lokální latenci nějakou, ale astronomickou, že jo, dovovka, což je logický, jo. Mě to ukazuje 9 normálně, jako standardní. No já mám lokálně prý 300, ale do Battle.netu to je random generátor čísel, jo, to je, se to lítá, jako. Ale zkusím ještě jednou tohle. Jako, vezměte si Vorla a sežente si druhého tanka, jo, a nebo to tankne Marian, hele, a... Pak se dohledáte nějaký DPS, tak já to mám nehratelný. A ještě zkusím jednou tohle a... Tak,